Vítejte u dalšího videa na kanálu AllStarsCollection.com. Dneska úplně netradičně si budeme rozbalovat tady ten boxík Extraligy. Je to Officer Classic série 1 Hobby Box. V boxu je 10 balíčků. Už dlouhá léta Českou Extraligu vydává pan Vrkoč společně nebo za pomocí Ferdy Hrbka. Tak, pustíme se do toho. Ale protože každý tady ten balíček z 10 má ochranou pečeť, tak potřeba vždycky asi ten si nožíku. Tak. Sám jsem na ty karty zvědavej. Tak, upklepiš. Tak, takže Red Parallel 1 of 120, takže 1 z 120. Takže můžeme si to dát takhle. Tak. Tady balíček. Takhle je to úplně easy, takže přemýšlím se na to vemu nůžky. Samozřejmě nechci zničit ty karty. No. Takže doporučuji si zjít na to nůžky, je to jednodušší potom na, to na tu manipulaci. Ten cel. 120. Tak. Tady je prý bohatá na inzerty a na paralelní karty. Šel jsem zatím. Tak, na ten bajtík vám to ukážu. Je to těžko rozbalovat. Jak říkám, doporučuji nůžky nebo šikovní ruce. Nemám ani jedno, takže to musíme zvládnout takhle. Slav Kracík. Zajíček. Jsem to dostal pík, takže je to v pohodě. Michal Vondrka. Zase, jo. Tak, pátý balíček. Ty balíčky jsou opravdu balený pěkně. Myslím, že se mi to líbí. Trošku mi tady možná chybí složení, co box obsahuje, aspoň počet karet a tak, ale v internetu dneska se to najde všude. Takže. Takže Jan Stránský. Tak, 1 z 50, modrá paralelka. Nějak ty karty jsou hezký, pevný, obou strany. Určitě se to povedlo, ale zase nechci soudit, nejsem úplný v té době, co Slávy vypadla z Extraligy, tak často karty tolik nezbírám, pokud nevídou nějaký speciální série výroční nebo tak. Takže tady 1 z 25, zelená paralelka, Emerald. Určitě tam totiž bude ještě nějaká desítka. Těch paralelních verzí je teda dost, pokud teda vychází všichni hráči na těch paralelkách. Tak.
To mi nepodařilo vůbec chytit. Podíváme jednoduše. Máme s nohýkem. Tak. Strangers on the ice. Jedna ze stá. Klašos. Pardubický hráč, tak. Vypadá, že insertní karta je jedna na balíček. Čekáme, že se tam není teda nějakou... To je pěknou kartu, tak uvidíme. Tam poštěstí. Tak. Jaroslav Janus. Krejs. Taky jedna ze stá, moc pěkná karta. Tady poslední dva balíčky. Takže nejdřív jeden. Pride. Jaroslav Linka. Tak to je moc pěkná karta. Tak. Zase jedna ze sta, jo. Osobní průvodce týma Sparta Praha. Moc pěkný, moc pěkná karta, povedený. Tak. Tak, máme tady poslední malíček. Jsem se ho naříct, jak to mě máte dostal. Kroš. Lukáš Kovář, ta. Dobrá pavelka. Tak to je všechno. Říkám, je to změna. Chtěli jsme taky otevřít něco jiného, abyste měli jenom fotbal nebo Marvel. A my se na vás se budeme těšit příště. A mějte se, ahoj.